Čau lidičky, dneska vás vítám u této hry jménem Loop Taxi. O co se jedná? Jste taxikářem nebo vtělíte se do role taxikáře? Můžete si vybrat vlastně různého taxíka, postupem času si můžete koupit jiného taxíka, můžeme se na to rovnou podívat. Můžete si koupit taxíka za skutečné peníze, což je vpravo dole, anebo za herní měnu, což je nahoře vpravo. Další věc, můžete požádat nalevo jako přes Facebook o dárek. To by nás nezajímalo. Pak jsou tady úspěchy. Doufám, že se aspoň ukážou. Jo. Jsou tady úspěchy, které můžete splnit. Hra se nachází na Google Play, na Play Store. Pak tady máte obchod. Doufám, jo. Máte tady obchod, když ohodnotíte hru, dostanete 400 korun. Máte tady i za skutečné peníze si můžete koupit vlastně třeba 20 tisíc nebo 100 tisíc mincí, což je docela dost. To nedoporučuju. Herní měnu si můžete... Tak, teď jsem se zasek, protože přemýšlím dopředu moc. Pokud hrajete, máte měnu. No to je jedno. Pokračujeme. Každý den, pokud se budete přihlašovat, dostanete jeden tiket. Další den dostanete, jak můžete vidět, druhý tiket, plus peníze a tak dál a tak dál. Pak každou hodinu nebo každou zhruba minutu dostanete dárek. Můžete dostat anebo nemusíte. Jo, tady máte přijaté dárky, poslané dárky od vašich přátel, vy můžete poslat a tak dále a tak dále. Nahoře vlevo můžete vidět na Google Plus, to je můj druhý účet. Pokud byste chtěli, tak můžete tam něco zanechat. Třeba, hele, co to bylo? A já odpovím, no to letěla slepice s kachnou. Tak, nebudu zdržovat, jdeme dále. Zde máte bonusové hry. Roztoč a vyhraj. Vyhraj peníze. Uprostřed, jak můžete vidět, najdi a vyhraj. Já vám to ukážu. Pokud roztočíte tři kola, najdete aspoň, dostanete jednu cenu, vlastně tři, za jednu vstupenku, musíte mít jednu vstupenku, abych nezapomněl, tady najdi slovo, já už jsem to jednou otočil, tak proto tady mám to T, bohužel nemám vstupenku, tak to nemůžu použít, roztoč kolo, to by jsem takhle normálně roztočil, buď vám padne tiket, nebo vám padnou peníze. Teď se jdeme podívat na samotnou hru, snad jsem všechno vysvětlil. Jo, ještě tady, pokud já převezu 10 000 pasažérů, dostanu 10 000 mincí. A tak dále, a tak dále. Tyto úkoly jsou časově omezené, abych nezapomněl. Jedem. Zatím dosažený nejlepší skóre je denní, máte denní limit a máte nejlepší skóre, které jste kdy nahráli. Zde, jak můžete vidět, mám otevřený otevřenou jednu ulici, nebo jedno město, nebo jak by se to dalo nazvat. Pak, pokud budu mít tisícovku, můžu si otevřít další sektor, dalo by se to takhle říci. Zkusím být co nejvíce cool. Nemůžete vidět zde nalevo, dole máte brzdu. A teď mě otáhli, to jsem zapomněl vysvětlit. Pokud budete dlouho stát, tak vás odtáhnou. Pokud budete pomalý, nebo budete moc rychlý, nabouráte. Jdem na to znova. Napravo dole, a ještě abych nezapomněl, tak jsou... Jo, teď jsem málem napálil. Tak je plyn, na který klikáte. Možná, že to teď slyšíte a možná, že to neslyšíte. Doufám, že se tady nemluvím. No, teď jsem přemýšlel, protože to mám ve sluchátkách. Tak, to zkusím co nejrychlejc. What the fuck, low. Jak můžete vidět, pokud si někdo všimnul, tak napravo byl dárek, tam budou buď peníze, anebo tiket. Teď mám turbo, jsou tady různé boosty, abyste mohli přejet co nejrychlejc. Minus 10. Samozřejmě, že vám to ukrádá peníze, které jste vyhráli. Jeden tiket. Tak já vám můžu ukázat, co dostanu, pokud si zatočím. Můžu dostat i auto. Můžu dostat i prd. Auto zdarma, auto zdarma, auto zdarma, auto... Prd. Yes! Very, very zero! Winners. OK.
Já si jedu jako taxík, já si tam... Lol. Dobře, zkusím to normálně, jak mi to předtím šlo v tom záznamu. Jsem to objel skoro třikrát. -1, -1, ne, dokonce za bouračku dostáváte taky prachy. Tak teď mám turbo, teď bych to mohl normálně... Lol. Když se daří, tak se mi pak zase nedaří, protože já už to točím asi po třetí a zapomněl jsem, že už jsem to hrál. What? Samozřejmě doprava se zrychluje, občas zastavěj. Jeďte! Ne! Nope! Lol. Dobrý. No, abych nepozapomněl, tak začal jsem točit novou sérii z Pocket Editionu Minecraft Presex a jedem! Lol. Takže tohle je spíš fail. Dobrý, snad už to půjde. Takže jestli se budete chtít podívat, už tam je pár dílů, co jsme všechno provedli, neprovedli. Hop, jsem propas červenou. Nebo tam nebyla červená. Teď to ještě stihnu. Stihnu to! Uf, to bylo ofous. No a teď mě seberou. Seberou mě. Já to, je to jasný. Yes. To nešlo. Dobrý. Žádná doprava. Všichni už jsou doma na večeři. What? Lol. To není možné, tohle musím dát prostě. Mega challenge. Jeď. Oni se občas ty... Pryč. Jej. Teď musím vypadnout, nebo přijede a zbalí mě. Samozřejmě, že mě zbalej. Teď jsem moc pospíchal. Jedu si jako drak, nemám řidičák. Jedu si jako drak, se sbírám to tak. No, teď se schválně loudaj, abych já to nedal. Lov. OK. Znova. Dejte, ať to dám. Fuj. Pať. Už tady stojí moc dlouho. No, vidíte? Když stojíte moc dlouho. Lol. Tak ještě než někteří z vás to vzdají, tak se podíváme na další, protože už mám 1000, abyste viděli další prostor. Hra je zcela zdarma, jestli jsem to říkal, nevím. Všeho se dá dosáhnout hravě. Jenom nesmíte být ukvapení, musíte být i rychlí. Jakože já? Fuj, viděli jste to, tak to bylo ofous. Pojď. Lop. Aha, teď jsem utek se mu. Super. Dělej. Musíte si najít správný prostor. Správné načasování. Lol. Hop. Ještě, je, dám to. Yes. No pojď. Jupi a ješ, mejde. Takhle to dnešní rekord jsem dal. Jupi a ješ, mejde. Když jsem se tu smál. Jupi a ješ, mejde. Hop. Takže prej, že to nejde. Takže jo. Já se s vámi rozloučím, pokud byste chtěli. Tak natočím nějaké další video, což další video určitě bude. A ještě než to, pokud budete chtít, dejte like, odběr, komentář, cokoliv, i palec a nahoru, dolů. Ještě se podíváme teda na tu druhou. Já už si můžu dovolit. Prérie. Vlaky. To je vlak. To je šalina. I say. Tak tohle je další. Hej. Loop. Jeď. Yes. Dokonce tady jezdí SAF. Jo. Tak to bylo všechno, vážně. A zase příště. Příště víte, co bude? Budou auta, bude rally. To bude skvělý.